Tak schválně, koho z vás kytaristů zajímá, na co se hrálo na parádním koncertu pod Staradimu Hladíkovi, který se konal v prosinci 2018 v divadle Archa. O tom bude dnešní video, přátelé. Jdeme na to. Tohle video je spíš taková kytarová jednohubka, jo? Ale jelikož jsem ten večer na tom koncertě byl, měl jsem přístup na pódiu a když jsem viděl všechny ty pedalboardy a aparáty, tak jsem neodolal a začal jsem točit a fotit, takže vám to v tomhle videu dneska tak jako ukážu. Hlavními hrdiny toho večera byly 4 kytaristé. Byl to Michal Pavlíček, který mě moc mile překvapil ten večer. Byl to Roman Helcl, můj oblíbený sideman z kapely November Second, tak ho můžete znát z bandu Anika. Norby Kováč, kterýho zase můžete znát třeba trio Ivana Hlase, nebo hraje s Olinem Nejschlebou a tak dále. A Adam Krofian z kapely The Atavist, takovej mladej, rychlej, šikovnej kytarista. Tak jdeme na to. Takže první pán na holení bude Michal Pavlíček, který tam ten večer hrál na krásný starý boxe. Měl tam dvě páskový echa a pedalboard plný parádních pedálů. Nebudu to tady tak všechno vyjmenovávat, protože si to stejně nepamatuju, ale seznam všech těch efektů najdete v článku na mém webu. Link na něj najdete tady dole pod tím videem. Jo. No takže tohle to byl Adam Krofian z kapely The Atavist a ten tam ten večer měl hlavu Randall RM100, což je taková speciální záležitost, kdy se dají vyměňovat ty preampy. Je to takový modulární systém, pro který právě vyrábí tyhle ty moduly český tvůrce Antonín Salva a Salvation Audio. A Adam právě, aby měl trošku širší škálu zvuku, tak si na tenhle koncert vzal tuhle tu hlavu. A pak tam měl pedalboard, na něm měl starý Line 6, pár nějakých pedálů. Jak jsem říkal, najdete seznam těch věcí v článku na mém webu. Link na to je tady dole pod tím videem. Tak, jdeme na dalšího. Thank you.
to byl Norby Kováč, který krom elektrické kytary taky je vynikající na akustickou kytaru. Nicméně ten večer hrál na elektrickou kytaru. Vlastně primárně hrál na takovej svůj nový nástroj od českého výrobce Lee Hooker. A měl vlastně nejskromnější vybavení ze všech. Měl tam prostě malej pedalbordík asi se 4-5 pedálama a malý kombo. Takže to bylo sympatický. A jdem se podívat na posledního pána na holení, Roman Helco. Takže to byl Roman Helce z kapely November Second, který ho mám hodně rád, protože Roman je velký fanoušek, obzvlášť jako butikového vybavení, a ten jeho pedalboard a aparát taky podle toho vypadá. Opravdu měl tam krásnou starou plexinu, měl tam tři staré kytary, pedalboard úplně vymazlaný, plný krásných butikových pedálů. No, takže to byla dnešní kytarová jednohubka. Jak jsem říkal, fotky a hlavně seznam všech těch efektů, které kluci používali, najdete v článku na mém webu. Link najdete tady dole pod tím videem. No a já vám děkuju, to je dneska všechno. Určitě budu rád, když dáte odebírat tenhle kanál, protože chystám další videa samozřejmě, takže o ně nechcete přijít, že jo? Taky by to chtělo nějaký komentáře. Jo, zajímá mě vaše dotazy, třeba vás něco zajímá, nebo máte nějaký tipy na nějaký další videa, o čem by se dalo točit a tak dále. Takže pište, ať vím, že tady do té kamery nemluvím úplně nadarmo, že tam taky někdo je. No a ještě takový malej bonus nakonec, proč tady celou dobu svírám tu kytaru. Není to proto, abych vypadal jako kytarista, když točím kytarový video. Teda trošku samozřejmě taky, jo. Ale jednak teda černý Les Paul pro mě znamená Radim Hladík, aspoň já tuhle asociaci mám. A tahle kytara má takovou specialitu pro mě, takovou speciální hodnotu bych řekl, protože ty snímače, které tady jsou, byly přímo v kytaře Radimový, v tom černém Les Paulu, který ho všichni známe. Radim je tam měl několik měsíců a testoval je. A pak mi je přenechal, protože jsem po nich pásl, jsou to snímače Lollar Imperial. A takže já mám teďka ve své kytaře prostě snímače, přes který procházel ten Radimův tón. Takže to je pro mě taková jako milá vzpomínka na mýho kamaráda Radima, s kterým jsem rád vždycky trávil čas. Tak to je ode mě vše, přátelé, dneska. Loučím se a budu se těšit zase někdy nějakého dalšího videa. Čau. Mám to bez naladěný? Aha, nemám, nevadí.